Charakteristiky napětí z distribuční sítě nízkého napětí. V České republice se používá pro všeobecnou distribuci napětí 230 na 400 V. Pro toto napětí máme definovány v normě odchylky. Takže pokud vezmeme napětí 230 V, napětí 230 V je napětí mezi fází a uzlem zdroje, tak povolená tolerance je plus minus 10%. Jak jsem říkal v minulé přednášce, ta tolerance, ty odchylky se vyhodnocují v 10-minutových intervalech po dobu 7 dnů, to znamená, že jeden týden, a 95% případů těch intervalů musí být napětí v toleranci. 95% 10-minutových intervalů za 7 dní. Je to napětí, které je v rozsahu 230 plus 10 je 253 V, 230 minus 10 je 207 V. Samozřejmě, jako v zákoně jsou výjimky, tak samozřejmě distribuční provoz umožňuje určité výjimky, protože pokud máme nějaké přípojky, které jsou velmi dlouhé na jeden kilometr, to znamená, že nějaké samoty, nějaké hájovny a tak dále, tak pokud se dohodne distributor s odběratelem, tak je možný, že ta tolerance může být trochu větší, takže existují určité výjimky. Je to tam, kde ta vzdálenost je větší od transformátoru jak 1 km a potom ta tolerance je povolená plus 11% minus 20%. To znamená, že samozřejmě musí to být dohodnuto, ten odběratel si musí prostě počítat a potom by se to napětí pohybovalo v rozsahu 255 a 3 desetiny voltu a 230 minus 20% je 184 voltů. Dá se předpokládat, že většina spotřebičů by byla schopná pracovat i při tom sníženém napětí. Nebo se tam udělá nějaké další opatření, že to napětí se třeba navýší pomocí nějakého zvyšovacího transformátoru nebo nějakého regulátoru napětí. Další záležitost, co se týče charakteristiky napětí, jsou rychlé změny napětí. Jedná se o změny napětí o velikosti řádově kolem procent, řekněme 5% jmenovitého napětí, to znamená, že to je nějakých 11,5 V. Znamená, že když to napětí nám rychle kolísá řádově o 10, 11, 12 V, tak může docházet k tomu, že se mění jas světelných zdrojů, hlavně těch starších nebo klasických zdrojů, a ty žárovky blikají. A v okamžiku, když například byste třeba sledovali moji přednášku a teďka byste měli nějakého souseda, který by měl třeba nějakou autoopravnu a nechtěl by vám opravovat auto, tak by ty vztahy byly takový složitý a v každé autoopravně musíte mít kompresor a teďka, kdyby se mu tam spouštěl ten kompresor každou chvíli, třeba na jaře teďka, až se bude přezouvat pneumatiky, tak furt se prostě ten kompresor spouští, každý třeba 30 vteřin se ten kompresor spustí a při tom spuštění kompresoru dojde k úbytku napětí. Takže vám by se dělo to, že by v podstatě každých 5, 10, 20, 30 vteřin nebo každou minutu by vám prostě bliklo osvětlení a samozřejmě, kdyby tam byly nějaký složitý vztahy, tak tady to blikání by určitě vám nepomohlo, určitě byste si toho všimli. Je to samozřejmě subjektivní a bylo by to velmi, velmi nepříjemné. Proto se to vyhodnocuje. Tady tomu se říká flicker. Je to flicker. Jsou na to speciální přístroje, které to umí vyhodnotit. A v podstatě vyhodnocuje se u toho, dvě věci se vyhodnocují. Jednak se vyhodnocuje intenzita, to znamená, že ta hloubka toho poklesu napětí nebo toho kolísání. A to se vyhodnocuje ta intenzita se vyhodnocuje za 10 minut. A pak se vyhodnocuje i doba trvání, jak dlouho to trvá. A to se vyhodnocuje za 120 minut. Doba trvání. A to se vyhodnocuje za 120 minut. No a že 10 těch kratších period.
A ty přístroje, které to měří, udávají takzvanou míru flikru. Míra flikru. Míra flikru. Označuje se to PIT. A ta míra toho flikru by měla být menší, ten přístroj nám to ukáže, menší jak 1, případně u dlouhých vedení by to teoreticky mohlo být 1,5. A zase se to vyhodnocuje v 10-minutových intervalech, to už vidíte i tady, vyhodnocuje se to za týden a 95% těch intervalů musí splňovat to, že ta míra flikru je menší jak 1,5. O tom, jak se to měří a podrobnosti, se dozvíte v přednáškách o elektrickém světle. Zde bych ještě zdůraznil jednu věc, že otázka toho flikru je velmi subjektivní. Jo, subjektivní. Na každého působí jinak, ale samozřejmě máme přístroj, který přímo určí nějakou hodnotu. Další charakteristikou jsou krátkodobé poklesy. Pokles napětí se rozumí v tom, když dojde k tomu, že to napětí pokles, když to napětí poklesne na nějakých, řekněme, 5%. Někdy se udává dokonce 1%, takže v rozsahu 5 až 90%, když to napětí je, znamená, že nám to poklesne téměř k nule, ale protože to 1% se obtížně měří, tak proto se v současnosti distribuci uvažuje o těch 5%, doporučuje se tam nota 5%, a když nám to poklesne do tohoto rozsahu, tak mluvíme o krátkodobém poklesu. Ten pokles obvykle trvá v rozsahu 10 milisekund až 3 minuty. Směrná hodnota toho poklesu je řádově 1000 10 na třetí za rok. Ale obvykle ty poklesy jsou mnohem nižší, ty poklesy jsou v rozsahu 40 až 85% milimetrů napětí a obvykle jsou menší jak 1 sekunda. Těm poklesům dojde především tehdy, když se třeba ta síť nějakým způsobem třeba zatíží. Další záležitost je ta, když to napětí poklesne po těch 5% nebo případně to 1%, tak mluvíme o takzvaném přerušení. Takže přerušení je pokles, kde nám to napětí poklesne pod hodnotu, řekněme, 5%. V současné době to doporučuji takto označovat distributoři elektřiny. V normě sice uvedená jedna hodnota, ale v podstatě je to jedno. A to přerušení může být z různých důvodů. Jednak máme přerušení plánované přerušení je to dáno elektrizačním zákonem, kdy podle elektrizačního zákona distributor vám může přerušit proud, když vám to dopředu oznámí minimálně 15 dní předem. Způsobem místě obvyklým, znamená, že se to vyhlásí rozhlasem, nebo se někomu napíšu nějaký cedulky na dveře, že se vypne. Takže podle elektrizačního zákona je to 15 dní předem se to musí ohlásit. Další přerušení může být takzvané řízené přerušení. To řízené přerušení obvykle je kratší jak 3 minuty. To řízené přerušení většinou je způsobeno tím, kdy se dělají nezbytné manipulace v síti. Například, když je ta síť přetížená, potřebujeme třeba něco přepnout na jiné vedení a tak dále, tak se to musí třeba odepnout. To je řízené přerušení. Podle elektrizačního zákona rozvodné závody distributor může vám přerušit proud na 20 minut, aniž by vám to předem řekl a aniž byste samozřejmě za to dostali nějaké odškodnění. Takže rozvodné závody můžou vám vypnout proud na 20 minut, aniž by vám to předem oznámili a samozřejmě vám nějaká oslá škoda, v podstatě máte smůlu.
Samozřejmě oni vás tím nebudou šikanovat. Oni, když dělají nějaké řízené vypnutí, tak to musí přikázat nějaký dispečer, mají tam nějakou knihu, kam se to zapisuje. Takže kdyby potom si třeba někdo stěžoval, že jako šikanuje, distributor šikanuje nebo podobně, tak by se dalo potom zpětně zkontrolovat, jestli skutečně to bylo prostě nezbytně nutné to vypnout. Ale určitě vám to schválně vypínat nebudou. Další možnost je takzvané vynucené přerušení. Vynucené přerušení znamená to, že rozvodné závody vám třeba vypnou proud z důvodu, nebo vypnou proud z důvodu ochrany před úrazem elektrickým proudem, kdyby hrozilo nějaký úraz nebo nějaká škoda, když někde třeba bude hořet, tak se to prostě vypne. Je to vynucené přerušení. A poslední je náhodné. Náhodné přerušení vzniká například, když vznikne třeba porucha, tak ta porucha způsobí, že vznikne někde zkrat. Zkrat se musí, tam teče velký proud, musí se to okamžitě vypnout. Ty přerušení rozlišujeme na dva typy. Na krátkodobé. Ty jsou kratší jak 3 minuty. A dlouhodobé. Které jsou delší jak 3 minuty. Směrná hodnota těch přerušení je řádově 1 až 10, ve výjimečných případech až 50krát za rok. Takže z hlediska třeba krátkodobých přerušení, jak jsem říkal, nezbytný manipulace, dlouhodobé přerušení, oznámím vám předem, když je třeba revizi trafostanice, to trvá několik hodin, revize té trafostanice, dostanete dopředu upozornění, že pondělí od 8 do 10 do 12 nepůjde elektrický proud. Revize trafostanic dělají jednou za několik let, takže vidíte, že ty přerušení jsou řádově v jednotkách za rok. Další věc, co se může objevit u napětí ze sítě, jsou přepětí. Přepětí máme dvojího typu, a to přepětí dočasná síťového kmitočtu. Ty vznikají při spínání nějakých vedení, při zkratech, nebo případně nějaké poruchy. A ty poruchy můžou být buď na NN, nebo na VN. Obvykle ty přepětí vznikají tak, že vzroste napětí. Obvykle to napětí vzroste, to fázové napětí, může vzrůst fázové napětí, dosahuje hodnot združených hodnot. Ve výjimečných případech to fázové napětí může v těch dočasných přepětích sítivého kmitočtu dosáhnout asi hodnoty 1,5 kV. To znamená, že doma může se vám stát, že se vám najednou objeví místo 230 V, může se vám tam objevit 1,5 kV, ale ty přepětí netrvají dlouho, většinou jsou kratší jak 5 vteřin. Tak samozřejmě ty zařízení na to musí být připravená, aby prostě to přepětí zvládly. Další přepětí jsou přechodná přepětí. Přechodná přepětí, já se znamená těch fix, který budu psát. Přechodná přepětí. Tak máme typu oscilační nebo neoscilační. To záleží na tom zdroji toho přepětí. Tak pokud ten zdroj toho přepětí je nějaký spínání nějakého spotřebiče, případně zapůsobení pojistky, že se přeruší pojistka při zkratu, tak se náhle vypne proud a dojde k tomu zakvitání, tak je to oscilační přepětí. V případě, když třeba odeří do vedení blesk,
nějaký atmosférický přepětí vzniká, tak to většinou bývá neosciační přepětí. V sítích NN, většinou se jedná o napětí řádově kilovolty, v krajním případě 6 kilovoltů. Ale když tam udeří blesk, přímo do vedení, přímo třeba v místě přívodu elektrického proudu do domu, tak se tam v tom místě může objevit napětí až megavolty. Trvá to ale kratší dobu, než ty dočasná přepětí. Ta doba čela je doba, kdy to dostáhne vrcholu, to napětí amplitudy, je řádově mikrosekundy, někdy může trvat i milisekundy. A platí taková zásada většinou, že pokud je tam čím je delší trvání, tak to má nižší amplitudu. Dlouhé trvání, nižší amplituda. Dále v napájecím napětí ze sítě se můžou objevit složky harmonického napětí. Jsou to napětí, které mají sinusový průběh a kmitočet je celistvým násobkem základní harmonické, to znamená, že 50 Hz. Takže harmonické napětí, sinus, sinusový průběh a mají celistvý násobek základního kmitočtu. Tomu násobku říkáme řád. A pro ty jednotlivé složky z toho spektra, když vybereme, se určují takzvané relativní amplitudy. Relativní amplituda. A spočítá se UH, se spočítá jako 100 krát napětí tý patřičný harmonický lomeno základní napětí, což je 50 Hz. A v normách jsou potom uvedeny ty jednotlivé složky, jakou můžou mít maximální velikost. Takže třeba druhá harmonická, která má kmitočet 100 Hz, ta amplituda, relativní amplituda je povolená 2%. Ale ty sudý harmonický se tam většinou v těch průbězích neobjevují, objevují se tam většinou lichý harmonický, takže třetí harmonická, která tam bývá nejčastěji, která má frekvenci 3x50, to je 150 Hz, takže ta relativní amplituda pro tu třetí harmonickou může být maximálně 6%. Pro třeba pro pátou harmonickou to je 7%, jo, znamená, že pro frekvenci 350 Hz. Celkově se to vyhodnocuje do řádu 40, do 40. harmonický. A pokud si zjistíme ty jednotlivé relativní amplitudy, takže pak můžeme zjistit celkový obsah těch harmonických činitel THD a ten činitel THD pro napětí se spočítá jako druhá obmocněná součtu suma těch jednotlivých harmonických od H se rovná 2 do 40, znamená, že to je v podstatě do 2 kHz, krát v závorce, nebo sčítají se tam ty jednotlivý relativní harmonický, který se sečtou na druhou. A ten činitel ve výsledku by měl být nižší jak 8%. Takže THD pro napětí nižší jak 8%. A zase se to vyhodnocuje v 10-minutových intervalech a 90 týden 7 dní a 95% těch intervalů by měl být ten činitel THDU menší jak 8%. Ve většině případů, pokud to nejsou nějaký dlouhý přípojky, kde by byly úbytky napětí, takže pokud jsme přímo u transformátorů nebo blízko zdrojů, tak většinou je to dodrženo u toho napětí. Další složka, která se nám může objevit, jsou takzvané meziharmonické napětí. To jsou průběhy, které jsou sinusové, zase opět, ale ten násobek
není celé číslo. Není celé číslo. To vzniká v současné době díky měničům, které jsou zapojeny do sítě, a dělá to zase, samozřejmě jsou to určitý nepříjemnosti, zvyšuje to ztráty a tak dále, ale hlavně to může taky způsobit, pokud to má nízký kmitočet, ten meziharmonický nízký kmitočet, tak to v podstatě způsobuje flicker a zase to způsobuje to míhání těch světel. Takže já tady napíšu na poznámku měniče nízké flicker. Tady ten vliv těch meziharmonických napětí se studuje, zatím není přesně v normách předepsán, jaký hodnot by to mělo dosahovat. No a poslední z těch napětí je nesymetrie u třífázového rozvodu. Předpokládá se, že když něco napájeme z třífázové sítě, že všechny napětí, jak združený, tak fázový, jsou stejný. V normě je definovaný pro združený napětí, takže napětí U1, 2 velikosti by se měly rovnat 2, 3 a to by se mělo rovnat U3, 1. Takže velikosti združených hodnot mezi fází první a druhou by se mělo rovnat hodnotě mezi druhou a třetí a združenou hodnotou mezi třetí a první fází. Kdybychom sečetli ty fáze vektorově, tak by ten součet měl dát nulu a samozřejmě s tím souvisí taky i fázové posuny mezi jednotlivými fázy by měly být stejný. Fázový posun mezi fázemi by měl být 120 stupňů přesně. No a zase u toho se vyhodnocuje takzvaná zpětná složka. Protože platí, že každá nesouměrná soustava se dá rozložit na složku souměrnou, zpětnou a nulovou. Dá se to vyhodnotit, dá se to spočítat. A velikost té zpětné složky by mělo podle normy být maximálně, ta zpětná složka by měla být maximálně velká 2 až případně 3% z té složky sousledné. A zase se to vyhodnocuje v 10-minutových intervalech po dobu 7 dnů a 95% těch intervalů musíme být té toleranci, že ta zpětná složka je maximálně 2 až 3 % složky sousledné. No a poslední věc, napětí, které dostáváme sítě, máme u toho nějakou frekvenci. Takže frekvence u nás je definovaná 50 Hz, a vyhodnocuje se střední hodnota za 10 vteřin. Hodnota za 10 vteřin. A platí, v normě je uvedeno, že u propojené soustavy, propojená soustava, by ta tolerance měla být maximálně, nebo ta frekvence by se měla pohybovat v rozsahu plus minus 1%. A je tam definováno, že by to mělo být po dobu 99,5% z roku. Takže v podstatě 99,5% z roku by ta frekvence by se měla pohybovat v rozsahu 1% z 50,5, takže je to 49,5 až 50,5 Hz. A těch 0,5% to může být trošičku někde mimo. 0,5% z roku je přibližně 43,8 hodiny. A dále norma definuje, že po dobu 100% v žádném případě 100% roku by to nemělo přesáhnout toleranci 4 plus 4 minus 6 desetin%. To znamená, že v žádném případě by to napětí by se nemělo změnit od 47 do 52%. Co se týče propojené soustavy, tak propojenou soustavu v naší republice máme od roku 1953.
1953 se propojily elektrizační soustavy Moravy a Česka a dohromady od roku 1953 a Slovenska máme propojenou soustavu. V roce 1959 jsme se připojili do soustavy Mir. Byla to soustava z východního bloku, takže nejenom naše politické směřování bylo diktováno Sovětským svazem, ale byl nám diktován i metočet v síti. Po roce 89 došlo k tomu, že jsme se oddělili od, nejenom politicky od Sovětského svazu, ale i technicky. A v roce 1992 vznikla soustava Centrel, kde byly dočasně propojeny mezi sebou státy Česká republika, Slovensko, Polsko, Maďarsko, možná, že i východní blok Německa. A v roce 1995 jsme se propojili do soustavy Evropy, celé Evropy, která je označena UTPCE. Stalo se to 18. října ve 12 hodin a 30 minut. Od té doby jsme synchronně propojeni s celou Evropou. Co se týče té frekvence, tady ty tolerance jsou poměrně velký. Ve skutečnosti to vypadá trošičku jinak. Když tady udělám nějaký frekvenční plán, tak kdyby si tady udělal stupnici, takovou osu, a na té ose bych si vynes frekvenci F, jednotka herci, takže tady budeme mít třeba 52, tady máme 51, 50, 49, 48, 47, tak samozřejmě ta norma, kterou máme, tak ta norma nám definuje, že by se ta frekvence měla po dobu v podstatě téměř celého roku pohybovat v rozsahu 49 až 50,5, to je zde. V krajním případě je to plus 4 minus 6, takže to je 47 až 52. V krajním případě by se to mělo pohybovat v tomto rozsahu. Ale to je norma. Ve skutečnosti ty technické zařízení, které jsou tam stanoveny, ty frekvenční relaje, které to řídějí, je to založeno, to řízení té soustavy je založeno na lokálních automatikách, tak je uděláno tak, že v praxi normálně provozu se pohybujeme v rozsahu 50,2 Hz do 49,8. Tady je normální provoz. Tady je normální provoz v tomto rozsahu. Je normální provoz od 49,8 do 50,2 je normální provoz. Tam funguje takzvaná primární regulace a sekundární regulace. Primární regulace je u těch elektronických bloků, sekundární je počítačové řízení. V případě, když ta soustava je zatížená, klesá ta frekvence, tak se automaticky spustí vybrané elektronické bloky. V okamžiku, pokud by ta frekvence poklesla pod 49,8 do hodnoty 49, tak tady se dělají opatření na straně zdrojů, případně spotřeby. To je takzvaná terciální regulace. To znamená, že připnou se další elektrárny, případně se omezí spotřeba velkoodběratelů. Všichni odběratelé musí být do toho zapojení. Naše škola, my jsme velkoodběratelé, taky jsme do toho zapojení. Takže v případě, kdyby frekvence poklesla pod 49,8, tak mi zavolají dispečinku, a nebo já musím poslouchat rozhlas, kdyby se něco dělo. A pokud mi dají příkaz, to jsou tzv. Regulační stupně, tak já jsem povinen do určitý doby, protože jsem na to zodpovědný, ve škole snížit odběr té školy na nějaký bezpečnostní minimum. Kdyby ani tady to nepomohlo a frekvence by poklesla pod 49, tak dochází k odpojování.
existuje frekvenční plán a na základě lokálních automatik, když bude poklesat ta frekvence, tak se automaticky budou odpovat určitý oblasti. V okamžiku, kdyby ta frekvence poklesla na květočet 48,1, tak dochází k rozpadu soustavy, rozpad, a zdroje jdou do vlastní spotřeby. Zdroje, vlastní spotřeba. Takže tady vidíte, že v podstatě, pokud něco napájíme ze sítě 50 Hz, tak tomu kmitočtu můžeme věřit. Kdybychom měli ten kmitoče, tak dokonce toho kmitočtu my zjistíme, v jakém stavu ta sítě nebo ta soustava je. To je propojená soustava. Ale samozřejmě může být taky ostrovní systém, na to norma pamatuje, ostrovní systém. Ostrovní systém. A tam je povolená tolerance plus minus 2% v rozsahu, zná, že to je 1%, je půl, 2% je 1 Hz, takže to rozsah 49 až 51 a to musí být v rozsahu 99,5% za rok. A po dobu 100% by ta tolerance měla být plus minus 15%, což je v podstatě 42,5 až 57,5 Hz. Samozřejmě norma na to nějakým způsobem pamatuje, je potřeba, pokud nějaká zařízení by byla napájená z ostrovního systému, tak je potřeba, aby ty zařízení zvládly i ten nižší kmitočet, řekněme těch 42 Hz, což může být určitý problém třeba u transformátorů, že když snížíme ten kmitočet, tak sníží se vlastně reaktance těch vynutí a teče tam větší proud a ty transformátory se mohou snížit. No, pokud bych začal měřit třeba frekvenci a použil bych tady nějaký analogový přístroj, jazyčkový kmitočet, tak v podstatě tady tím měřit kmitočet sítě je celkem zbytečný, protože tady ten přístroj má přesnost plus minus 1%, takže jsme v podstatě v té toleranci, v které se to má vyskytovat, ale ve skutečnosti jsem říkal, že se to pohybuje v rozmezí 49,8 až 50,2. Tak jsou nastaveny ty ochrany a ty frekvenční relé a ty regulátory. Tento kmitoměr by se mohl ale použít a často se používá u nějakých těch náhradních zdrojů, třeba u dieselů, kde ten kmitoče může být tiší a samozřejmě pak to tady na tom vidíme. Výhodou tohoto přístroje je to, že pokud třeba to měříme, proto se taky často používá u těch dieselů, pokud používáme takový analogový přístroj, vibrační systém u těch dieselů, tak to má tu výhodu, že současný disagregáty většinou to buzení mají napájený z nějakého měniče, kde je to modulovaný nějakým kmitočtem a když tam použijeme potom nějaký třeba multimetr nebo nějaký čítač, tak ten čítač může být zarušen, když to tady ten kmitoměr nám skutečně změří tu frekvenci, která tam je ta hlavní základní harmonická. Nevýhodou toho přístroje je ovšem to, že ten přístroj, protože funguje na principu, že ty jazyčky jsou vyladěny na určitý kmitočet, tak v okamžiku, když ten diesel se třeba točí a klepe se, tak se nám samozřejmě nějaký jazyček může rozkmitat, pokud to bude na stejné frekvenci, ale to samozřejmě potom musíme vědět, co to je za kmitoměr, protože běžně ty kmitoměry, ty jazyčky mají vyladěný na dvojnásobný kmitočet, než je zde uvedený. Takže u této kmitoměru například ten jazyček pod tou čárkou 50 je vyladěný na frekvenci 100 Hz. Ale to už je potom jiná kapitola, otázka měřících přístrojů. Takže co říct na závěr? Na závěr je potřeba říct dvě věci. Za prvé, nemůžeme se 100% spolehnout na tom, že ze sítě dostaneme trvalé napětí. Může dojít k tomu, že se to krátkodobě může vypnout, aniž o tom budeme dopředu vědět a aniž bychom za to dostali nějakou náhradu škody. To je jedna věc. Druhá věc. U toho napětí z té sítě se může objevit připětí, jak jsem říkal, většinou to připětí nepřesáhne 6 kV. V případě atmosférického připětí to samozřejmě může být víc. Ty charakteristiky napětí z distribuční sítě jsou dány normou, kterou máte zde uvedenou, takže samozřejmě pokud si tu normu vezmete, tak tam je to detailně popsané, ale platí to pouze za předpokladu, to napětí z ty charakteristiky, za předpokladu, že to může ten distributor ovlivnit.
A samozřejmě máme nějaký elektrizační zákon, který o tom prostě mluví, takže v okamžiku, pokud je nějaká katastrofa třeba povodně a podobně, tak samozřejmě pak to neplatí. To samé neplatí, když je stávka, to tam je napsáno, stávka neplatí, potom v případě cizího zavinění a v případě nějaký vyšší moci. Takže pokud chcete si to nějak podrobněji prostudovat, nastudovat a tak dále, můžete si podívat do té normy ČSN EN 50-160, vydáno v edici 3, byla vydána v roce 2011. Děkuju za pozornost.